Zdar, lidi, já jsem Kulpice, jsem byl Kulpík a nálezí na úplně nové videa. A dneska si zahráme na serveru Mineplex a zahráme si společně s Altíkem. Čau. A zahráme si mini hru s názvem Survival Games. A my s Altíkem jsme šli na speciální místo, na takového tohoto ghasta. A shit, já jsem spadl vojdu. Tak jo, tak jdeme na to. Ale my jsme si vlastně nedali ani party, jak jsme tupí. Takže si dáme nerdshot party. A já trošku mezi ještě rychle stiším hudbu, protože je to totálně řve. Taky totálně. No to bylo, hudba stišená a Altík mezi tím potvrdil party. A samozřejmě jdeme na ty SGčka. A asi půjdeme přes nějaký ten kompasík, protože se to více vyplácí. A kde pa to je? Survival game. A prčic. Já tady můžu najít, tak musíme přes portály, protože Kolpík a hledání to je jak Ying a Yang normálně tohle. A prčic, ještě mi tady píše nějaký týpek na Skypeu. Oh my god. Hlavně, že tam mám nevidíte. To se Rage. Jo, jak, to určitě jste viděli, doufám, ten Rage. Takže tak tady Survival Games. A ti, který už čeká na mě a dáme asi týmy, ne, že budeme spolu. No, ne asi. Dobre, jak víš, zajímavější a dáme si Knighta. Já si dám Assassina. Jo, Kitty, už si kupovat nemůžu. Jo, počkej, Knighta. Jo, to je dobrý. A já kouknu, který ten dement psal na Skype a za chvíli už to asi začne. Tak jo, my jsme tu a už je pouhých 3 sekundy, takže super, je to akorát. A já to ani stříhat nemusím, protože já jsem si zapnul jenom Google, nebo co to je za blbost, jsem si to zapnul. A prostě... Jsi, kde jsi, kde jsi? Tam nejsem. Tam, a jsme spolu, Týmo? No, jasně. Jo, dobrý. Protože tady jsou 3 lidi v jednom týmu. A dřív. A já jsem něco nepobral, kámo, já něco nemám. Jo, mám, ale to je, poběž za mnou. Ale jo. A počkej, a máš stejně barevný nick jako já, ne? Já nevím, počkej, to je to nějak na týmy? Jo, podle toho, jak máš barevný nick. A jaký mám? Ty máš fialový, takovej domov. No, ty máš zelený. Ty kráso, nevadí, prostě si spolu dáme tým, protože... Jasně, no, tak jako vždycky, že? Tady? Tak jako systém... Hej, za náma. Ten je s tebou v týmu. Nezajímá. Ty ho nemůžeš zabíjet, víš, ono ti to nejde. Sakra. Umřej. Kašlem na to, ještě to dopadne jak včera ve videu. Altíku, ty jsi mi zmizel, tady pojď za mnou. No. Dopr, tady je zelený, ten je se mnou. Není, seba se mnou. Já nevím, kde jsi? Tady na tom mostě. Alte, za tebou, Alte, pojď ke mně. Alte, tady je ta brána, do prdele, za tebou je ta brána, ty jsi postižený. Tady, ty jsi snad postižený nebo co? Ty to řeknu 20krát, je prostě what? Už zase reč. Jo, určitě jste viděli včera video, které natočil pan Altík, nečekaně, já jsem nevěděl, že to točí, ale potom, když už to sestříhal, tak já jsem to vydal, protože se to hodně líbilo, jak to pěkně udělal. To jsem hodně pěkně udělal přes můj maker. To byl luxusní rage na Bed Wars, to jsem dostal prostě nějakou metal, nevím co, prostě úplně najednou metal. Metal Mega Bed Wars rage. Ano, přesně, ale postal, kámo, já zničím. Aha, ono to nejde. Ach jo. My nejdem Bed Wars. Aha, ach jo. Já nemůžu najít čestku. To jsi smutný. Já mám kompas, mám bodky. No dobře. Bodky. Mám dobrý, mám hodně dobrý. Našel jsem prostě úplně, mám pro tebe brně, mám pro tebe helmu. Cože, ten kompas je na 3 použití? Co? Já na ně 3krát kliknul. Aha, čestky už se refreshu za 5 minut. Někdo do mě jde! Au! Kde jsi, já tě nevidím, ty jsi v té vesnici. Ve vodě. Pod vesnicí. Mám málo životu a on po mě, sakra. Dobrý, já tě nevidím. V vodě, já ho porazím snad. Ty krásu, to je smetek. Ve vodě, jo. Jo, zabil jsem ho. Já někde viděl tu rachejtli, ale já tě nemůžu najít. A tam někdo jel k tobě na loďce. Právě. No, to by teďka bylo blbý. Já tě vůbec nemůžu najít. Ne, úplně. Jo, umřu. No, umřel jsem. No, já jsem tě prostě nemohl najít, prostě já tě neviděl. No, je to už vylutu holty česky. A počkej, a to tady jiný SG, co než na ty týmy?
Jsou? Já jsem se tě ptala, jestli jsi na týmu nebo klasy. Tak ale já jsem myslel jako, že na týmu, že jako, že budeme spolu, jako, že... Ne, myslel jako na týmu, jako na týmu, jako na barvičky, jako. No tak to je ale blbý takhle. No je, no, já myslel, že budeme spolu jako v týmu. No to je lepší. Ale jako myslel jsem jako tým, jako, jako, jako v týře, že se dostaneme do stejného. Ale nám se to nepovedlo. Jsme to nechytli. Oh, počkej, není to někdy crafting, já chci Iron Sword. Jo, je tu. Super. Jo, mám Iron Sword. Bitch je. Super, teďka všechny pobiju. Alte, já ti pomstím, kde je ten cápek, co ti zabil? Nevím. Vlastně jde pryč. Aha, to je špatné. Já jsem na tom hodně luxusně, že mě spektuješ. Spektuju. Jo, super. Alte, a co nám povíš zatím? No, bude livestream, až na to, že bude halloweenský, ale až na to, že nebude přesně na Halloween, protože Kolpík zrovna o Halloweenu nemá. Takže bude asi zítra, což je čtvrtek. Prostě což je 30.10.2015. A v kolik asi bude? Měl by ve čtvrtek nebo v pátek, to ještě nevím. A jestli chceš, tak podáme... Čtvrtek? Dneska je čtvrtek. Aha. Aha. Fail. Je to. No, takže bude možná zítra trafik a... Bude možná dneska nebo... Nevíš kolik? V 8. Já už vidím tvoji mrtvolu, tady jsi byl, aha. Tak já jsem byl hnedka vedle tebe. Poblíž. Mer. A to no, tak, já nevím, v 7? To by šlo. Tak jo, v 7 a... Možná nebude, možná bude udělat ještě. Uvidíme, Altík vydá videjko, takové dobré, taková kvalita. A ten stream bude asi na Twitchi, že jo? Pane, no, asi jo. Ale asi bude bohužel záznam, no. Bude záznam, protože je to halloweenský, jako sváteční. A potom, možná asi bude spíš dneska, přemýšlím. Dneska bude určitě stream, buď to bude s Annihilationu stream, anebo bude prostě halloweenský, to uvidíme. Okej. Okay. Protože já bych dal strašně Ani, ale to prostě Annihilationy nejsou na video, protože to se strašně dlouho dává na YouTube a tak. Jasně. A ten stream by byl asi na YouTube možná, ale bez záznamu, no. To bylo lepší. Právě, ale nebyl bez záznamu. Oh shit! Oh shit! Pomoc! Ale tak, v jakém je týmu ten cápek, co po mně jde? Absolutně nevím, kde seš, počkej, pojďme se. Ten, hele... Jsou hodně daleko, jsou to týmy a jsou žlutý. A nejdou po tobě. Nejdou? Vyť po sobě... A ty jsi zelenej, to máš. Hele, nad tebou. Zabiješ ho. On je afokl. Dobrý. To bylo v pohodě. Oooo, oh, dobře já! Tak, já o tebe mám životu. Cože? Ty tady asi zrovna byly po nějaký bitvě, že mají tak málo životu. Ty sem prostě přijdeš a jako jako čau. Oh. Cipněte si. Jako mu nimi nic neubrali? Nimi neubrali vůbec nic? No tak když neměl, když avkovali. Oh, ta polívka ti dává regeneraci, to se dobře vyplácí. Já chci ještě najít další polívku. Tady není. A tady? Ta bariéra se nebezpečně zmenšuje. Cože, ona je u mě? No jakoby jak je ta loď, tak tam už ty takový... krásu, už to vidím. Jsou tam blízko. Už to vidím, já už zdrhám. Před bariérou. A jdu radši na střed a pobít tam ty dva chuje a oni oba dva byli spolu tým, co? Oba dva byli ve živých. Stejno, už asi jenom pět. Ale oni se jenom zbojují, takže mají asi málo životu, takže by si mohli. Zkusím nějak podžukovat a zabít je. Mají tyhle si dva tady poblesnou všechny, ty krásu. Fakt? Ty jsou asi dobrý tým. Ty krásu, za 10 sekund se refreshnou všechny čestky. To nemá cenu. Asi lootovat. Já půjdu rovnou na ně, oni budou lootovat a já je budu killovat. Co, prostě vidíš ho? Já si dám rychle regeneraci a zabiju ho. On má diamond. Ne. Já si dám regeneraci a zabiju ho, tou polívkou. Teďka tam bojuju. Au, vyhrá. Jdi na něj. Au, dobře. Hej, jdu jdi ne, zatím. Ohohoho. A máš diamond meč. Nemůžu ho najít. A zatím, jo, máš ho. Vím ho. Hej, dobře. Hej, dobře. No a už ten. A jde na tebe. Já jsem si dal regeneraci rychle, pokud jsem měl čas. Ty krásu, on má nějakou killer, on je strašně dobrý. Dobře já. A tam ten byl nějaký lama, že si dal do tebe, jenom asi jedno. Kámo? Já mám málo HP. A taky byl oslabený o tamto. Já jsem si dal muscle juice.
Fruit juice. Ale už to je jenom dva, nějaký veraj. Já se kouknu, kde je. To je možná dobrý vědět. Ok, to by se mi taky hodilo. Aha, to asi zabije bariéra. Ok, jestli nám tady regeneraci a jdu po ní. Jo, on avku je. On tady není. No tak to vyhraješ. Super. No tak to už je jasný. On avku je, on si šel dát. Pardon, vykašlal jsem. Si šel zahrát bingona. Aha, počkej, už se probral. Ale to už nestihne. Ej, on to stih, kámo. No tak ale to je jasný, kučím, co má za věci. Kámo, ty jsi dobrý týpek, jako nechtěl bych ti trapn věci, vole. Ale co mám já, ale co mám já, vole. Kum, ty chcípneš, ty trapáku, trapnej. Co to říkal? Cože? Creeper? Jaký creeper? Jako ty jsi jo, creeper. Tým creeper vyhrál. Ej, GG. Tak se hostí. Ej, dobře já jsem tady pokosil všechny a vyhrál náš tým. Takže Alte, týmy, na ty týmy už kašlem, protože já jsem vyhrál za celý tým a to se mi už nechce. Já chci hrát za sám za sebe, takže to je o dost lepší. Na lobby 10. Pojď na lobby 1. Lobby 1 je velmi profi. To lobby 1 jsme si zvolili s panem Galaktým, že tam budem. Takže od teďka budu jenom lobby 1. Žádný jiný lobby nejdu. Prostě gripa je to SG Games. To potřebuju najít. Tady SG Games. Jako no, jak dlouho točíme. Ty kráso, ono se to ani nezdá, ale ono to už je nějakých 13 minut, takže ty kráso, no. Jo? Ani se to nezdá, ale prostě 13 minut. Jedna hra, no. Jedna hra, no. A samozřejmě já nevím, já bych možná Halloween stream dal možná dneska. Asi. Možná jo. Se docela strašně chce. Uvidíme. Uvidíme. A tík by dal určitě určitě pozvánku na YouTube. Jo. Mhm. A já tady mám zase banánové pitíčko, banánový koktejl, takže proto to chci ještě víc dneska stream. A ještě tu mám takhle, takové ty dobré brambůrky. Tady. Mhm. Jo. Hele, není to na tom mapu, kde zrovna byl ten cheater? Ano, přesně tak, tady byl přesně ten cheater. To v tom videu, to video se jmenovalo Zabili jsme vlastně, cheatera! Vlastně na podstatu jsem hrál SGčko. Jo. Hej, to si děláš strandu, on mě zabije! No. Jako vážně? Ty jsi umřel? Jo. To je borec. On prostě získal Iron Match a zabije mě. Ty vole, jde po mně! Jaké žip! Já ho zabiju pazourkem asi. Já nic jinýho nemám, kámo. Já to tady rašu. Běžím. Alte. Věř mi, že to dám! Ne! Už mám o srdíčka míň. Víš, za to mi nikdo nejde. Aha. Fail. Nejde! Jo, počkej, nejde! Tamhle. Nejde za mnou nikdo! Teď mám na exkuty šašku jeden! Co? Jo, pozorkem fakt nezabiju! Já potřebuju mečan dost! Ale nechtěl by si to, když už mě zabije také na začátku, nechtěl by si náhodou se odpojit a hrát s mnou. Ne. Já se pomstím tomu železňákovi sekerákovi. Tak já jdu pryč. A potom se klidně odpojím. OK. A potřebuju zabít toho železňákovi sekeráka. Nevíš kde? Nevím. Já bych potřeboval ho najít, aby si mě navět a já ho zabil. Tady oblídnu. Není nikde snad. Cože? Jako Rilly? On se odpojil. Jako Rilly? Já jdu tady po něm, aby se ho zabil, ale... Ne, já si taky... já si odpojovat vlastně nebudu. Já dám jméno Leavy. Taký zajímavý příkaz, protože Altík umřel, protože je Lama. Tak aby tady chudák pan Lama Lamanč nebyl sám. Lamanč. Ano, pan Lamalamanč, aby tu nebyl sám, tak jdeme na to lobíčko jedničku a jdeme s ním Timos a jdeme na SG Chos. A ještě by to chtělo na Chos, ale to už nemám, bohužel. Ty už jsem dlouho neměl. A jdeme teda na ty SGčka. Ale ono to startuje za nějakých 5 sekund, to si děláš randu. Ajajajaj. Já si tady stihnu zatím dát jeden blamburek, místo na Chosek. Takže já čosky nemám. Asi tak. A tady bychom si mohli dát nějaký... Pane bože, jaký magla. Mě volá Cynika. Ježíš, kodá Cynika. Ty jsi na ní zlů. Ty jsi zlý na Cyniku. Doufám, že mě nikdo nevolá. Ale tady mám tu, jakousi tu. Batgunu, takže já jsem takový Batman. A ještě tady mám... Počkej, ono se hraje?
ještě tady mám nějakou gunu. Za chvíli, 8 sekund. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Teď je 2, 1. Až teď se začíná hrát. Takže Altíku, dáme si spolu Teemos. A... Já bych rád něco odepsal, vlastně to jako má velikost banery a chci strašně odepsat, jenom že teďka mám čas. Je napiš, že točíme nebo tak, ale až za chvíli, až chcípneš. Takže se stane brzo. Oh, hnedka tady kamenný meč. Já hnedka jdu ataky tady na ty týpky, abych je zabil. Jdu na ně ataky. Jo, jeden mrtvý. Zabijím dalšího. Ten má tady dobré věci. Ale ty pojď. Já chci ho. Oh, toho chci zabít, toho chci. Ale já tady zatím jdu lootovat střed. Dál. Jo, mám tady sušenku. Pojď potom na střed, jo? Až si za dohraješ s nima. Hej, co to zase stalo? Dobrý. Ale chci zabít. Pojď ke mně, jo? Na střed. Potom. Jo, tak já ho jenom zabiju. Hlavně, abychom se našli. Ne, to si děláš. On tě zabil. No, on se tam přidal nějaký týpek jiný. A zabil tě, ne? Jo. Ale tady zemřel. No tak to ne, ty krása. Taková lama, kos a vždy... Nevím čo, ale to je, já potřebuji navigovat k tomu týpkovi, co tě zabral do prdele, co to je, taký košeňák, to na ně, on má kilauru, tak jako co to je tohle, ty kráso, co to je tohle, jako kilauru, se jaký můžu zapnout, to uvidí potom. Dnes si taky zapnu kilauru, to bude sranda teprv. Ale já nechci mít ban, takže já na to kašlu. Ale Alte, už tady jsem ti poslal party, pokud se na lobby jedna. Ti tu pořád posílám party a nic. Už mě to chci kýknout za spam. To by dobře udělal. Co je úplně debilně. Už jsem ti poslal party konečně, už si jdu. A já jdu tady zase na SG. A Šeby? Dlouho natáčíme tak pomočky. Já se kouknu, natáčíme 18 minut Alte, takže ještě jednu tu hru jsme mohli dát. To podle mě stíháme, protože i furt umíráš, takže. To teďka jsem umřel taky. No, ale až po tobě zase. No tak, to je jedno. Ne. No jo. Ne, teďka ne, to bylo nedobrovolně, teďka tě zabili taky. Jo, jasný. Ale on měl kilauru, chápeš to? Chápeš? Jo, já jsem teď on je úplně, tady fast bubu. Od té doby, co jsme spolu hráli tam tu chlovinu a řekl jsem, že existuje něco takového jako je kilaura, tak proto mají všichni kilauru. Nemají všichni kilauru. No jasně, od té doby, co jsi zjistil, že existuje něco jako kilauru, tak mají všichni kilauru. Ne, protože ten týpek prostě měl tak úplně prostě. Takhle ty krásu bum, ty krásu a zobl mě. Jo, jasně. Já tím... vidíš to. Chci koukně na to video, že viděl Klauru. Uvidíš. Uvidím. Tě mám pravdu. Tě Klaura kasný. OK. Asi máš pravdu. Vidíš to. Já Klauru poznám, teď já jsem musel na chvíli stáhnout, protože jsem to testoval na serveru, jestli máme dobrý anti-cheat a máme úplně na hovno. Takže tak, a bych vám chtěl i poděkovat za 193 odběratelů, strašně moc. Au. Máš něco? Jo, kamenou sekeru. Tak já jdu za tebou. Počkej, ty jsi Alte. Tak já jdu za tebou. Tu loď, do prčic! Pojď, utíkej za mnou! Tady zachraním zadek a zaplatím tím vlastním životem. Ty jsi zase chcípnul! Ne, ještě ne! Tak poběž! Tady skočíme z té skály. Tady je skočit, tady mám životy. Tady jakhle se na stranu. Pojď to dáme, pojď. Pojď tady do té vody, to musíš. Do těch pavučin. Tady jsou liány. To dáš. Dobrý, jsem dole. Tady je další hráč a jde po nás, uteč. Já se snažím, jo. Alte, pojď na to lepší stav. Alte, poběží za mnou. Kam ježíš? Za mnou. Kde seš? Zmatek, pane bože. My jsme se rozdělili, ne, poběž za mnou. Ne, počkej, jdu za tebou. Já mám pro tebe tu exku, tady, tak ber. Ku, ale pojďme na něj. Tady je, no. Co tebou? Je tady je, tady. Jdeme ne. Ale počkej, jak půjdem. Tamhle na toho. On tam někdo je. On je v pobočině, jo. Pozor, jdem na něj, ataky. Ajajajaj. Ajajajaj, ataky. Pojď na něj, teď ty, dáme mu kombo, dvojitý.
Dobře, ale budeme se střídat, kámo. Combo attack of the mid 2. Ty kráso, co to bylo? To není kill hovra, to je kit. Já vím, to je kit, to je boom, auja. On utíká, jdem na něj. Nemám životy, ale jdem na něj. Jo, chcípnul, dobře běž. Konečně. Ale já nemám skoro životy. Já nemám jídlo. Já jídlo mám. Jo, tady dobrý mám steak. Ale tady nemáš jídlo, když to. Dobrý, okay. Dík za jídlo. Já mám sice tady takový opečen brambory, kuřátko opečený, tady koláčky, ale já tím dám schyní maso. Protože to má nejlepší kvalitu. TNT. TNT? To jsem to řekl. To je hodně dobrý, to je tvůj grifovací nástroj. A jo. Oh, co to je? Ono nám to píše na obrazovku, ne? Skorčest. Oh, pozor! Jdem na něj! Kam zdrháš? Aha, ale on má, on má moc dobrý věci, to nedáme. Dáme, jsme dva, double damage. Ne, pozor, TNTčko má, on má i TNT. Mám taky TNT. No ale ty ho nemůžeš použít, myslím. Můžu ho použít. Nevím, že nějak bylo jenom pro... Ale už po nás nejde. Tak jdem po něm. Jo, no, jasný. No ale on má zase moc dobrý brnko, já se ho bojím. Jdem na něj! Házím! Ty vodo, pryč od těch TNT. Musíme počkat, až se je všechny vyplejtvá. Už nemá. Jdem na něj. 3, 2, 1. Bum, bum, bum. Nemůže to použít dvakrát za sebou, ten týpek. Pojď, počkej. Dobr, já už mám málo hápek. To musíš. Běžím na něj. To zdrhá, to je dobrá zpráva. Jak my ho vždycky narazíme a potom dorazíme. Alte, pojď na něj. Jo. Naběhni mu. Je mrtvý. Ej, dobře mi. Máš něco dobrýho? O, hodně. A házím. O, děkuji. Házím. To se mi vyplácí. Se hodí. Třeba ještě tohle. Tohle nechcu. Já nevím. To se mi píše. Jo, super. Ty si vemeš ty ironový kalhotky, viď? Pokusíme se najít nějaký mečando, třeba kamenej. Pokusíme se nebo třeba ironový nebo dia. Já se třeba pohledím se sekirou než s iron, než s mečem. Ale nějaký ten týpek našel nějakou tu speciální čestku. Ale zase nějaký supply drop. Čekaj, zkusíme to. Minus 38. Já nevím, jestli dobrý nápad, ale zase jsme dva. Minus 38 to je na tu tý. A 53, tak to je směrem rovně. To jsme asi viděli, ne? Ne, tak to není tady. To je úplně jinde. No, to je úplně jinde. Tak na to kašlem. Čekej, mám něco pro tebe nebo ne? Nemám. To je v pohodě. To jo, mám, to máš lepší tý. To. Jo, díky. Danke. A pokusíme se jít víc doprostřed, protože už bariéra. Ale ne až tak moc. Aby ale to... mám pro tebe něco. Asi. Jakou máš hlmu? Víš co, super. Tu blbou. Tady. Hele, já mám nějak teďka rychlou myš, ale jsem na to vůbec zvyklý, já se to musím přenastavit. Takže já prostě udělám tohle a už se otočím třikrát místo, aby jsem se otočil jednou. OK, a já zatím tu další věci. Já mám ten meč, ale blbej. Ale kde jsi? U toho mostu teď. Teď jsem jo, mostu. Tak nahoru. Mám tyčku, super, ještě to chce dva irony nebo tak něco. Já mám jeden iron. No tak ještě jeden iron a máme mečík. A tady je enchanták. A má čestka. Jo, už tě vidím. Chtěl by to ještě jeden iron. U tamhle to vypadá dobře, jdem tam. Ale zase barvě. Hele kámo, tady jsou na zemi věci, tady někdo chcípnul. Ou, tady mám další věci. Ou, tady někdo chcípnul. Tam. Co to je? Nic moc. Ale jo, můžeš mám lepší čestku. Oh, co to je? Deathmatch. Cože? Už za 60 sekund. No. Masakra. My jsme na tom úplně na prd. A moc jsme jich nezabili. Ne, dobrý, jsme 4. Tak ty, no tak, ty krásu, já nevím. No dva... tak pojď ještě rychle prohledávat čestky, rychle. Jasně, já jsem se s tebou rozdělil. O, nic moc. Pokud si fakt najít ten iron jeden, to se vyplácí, kámo. To by se mi vyplatilo. Už sakra, já hořím. Už hořím, pojď mám teďka hořím. Ty kráso, Alte, vydrž to. Já hořím. Tak cípni aspoň, nebo... Ne, žij. Tak dělej něco, chcípni nebo žij, dělej něco. Ne, za chvíli no. Už, ne, za chvíli, ne. Do prčic, ne, Alte, my jsme na tom úplně na hovno. No jsme, no. To nedáme, hledej něco, hledej. A jo, dám. 3 sekundy, hele, už to moc nedá hledám. Ty kráso, do pr... Co mají oni? Co si děláš ten? Typ!
Oni jsou spolu tým, ne? Tak jdeme na tuto napravo, vedle toho, vedle tebe. Okay. Na tohle? Na tady to. Jdem na něj. Bum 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 bum. Ty vole, on je hodně dobrý. Týpek. Dobrý, už si chtěl říct skill auru. Ne, je hodně trpí kráso! Ten má dobrý věci, o, co to sakra. Bylo? On mě vyhodil, vrátil mě zpátky a zase vyhodil. Ty kráso, ne! Dal jsi to, ale ještě ten poslední. Ne, co si děláš, počkej. Ej, dobře, auto, já jsem byl čtvrtý, a jsi byl druhý, takže... O, pacák, pojď pacák, ale nevím jak. Prostě. Že dobře mi, a super. Super, takže se odpojíme a rozloučíme se, Alpe. Jo. Takže to bylo podle mě dostatečně dlouhé video, takže tak. Vem si toho nějakého peta a zase ty blbosti. Vem si nějaké ty blbosti. Já nechci nasednout na toho mého koníka z Halloweenu. Super. Super, už to mám. Alpe. Jsi na lobby jedna. Já jsem na 18, ty kráso. Dobře, já. A co kdybychom se Alte rozloučili třeba na tom strašidelném stromu? Strašidelném stromu? No, pojď, obří strom. Na něm. Pomocí Ender Pearl. No počkej, já nevím. Jo, tam jsem, okej. Na jeho fejsu. Do prčí, co to je? Má fejs? Má, takový pofider. No. Do prčic, Koro. Už jsem na něm. Ej. Ne. Já jsem úplně někde jinde. Na ten strašidelný strom musíš jít. No jsem úplně nahoře. Nahoře? Jo, Kolbiku, já tě vidím. Okej, tak nahoře. Tak tady, kde jsem já. A já jdu tam. Super, tak jo. Takže my doufáme, že se vám tady to video líbilo z SG. Pokud ano, zanechte like, komentář či odběr. My se na vás budeme těšit u dalšího videa, nebo na streamu, nebo u nás na serveru. Asi tak. Takže ahoj! Čus!